Pošťák Pet, Pošťák Pet, Pošťák Pet má náramný svět. OK, tohle je speciální video pro 4000 odběratelů. Ano, ano, už je nás přes 4000 a chci to oslavit tadyhle s tím videem. Naposledy jsme nějakou indie hráli snad, to byl ještě Charge, kdy jsem měl jen tak náladičku. Ale já bych si nějakou zahrál, jenomže není zase tak jednoduché nějakou opravdu kvalitní najít a zkrátka je to indie scéna. Ovšem, teď hrajeme Super Meat Boy a pokud neznáte Super Meat Boy, tak vás pravděpodobně vůbec indie scéna nezajímá, protože to je jedna z nejslavnějších her poslední doby, myslím těm indie světě. Každopádně dnes je tu se mnou nikdo jiný než Radovan! Ovšem, neuslyšíte jeho epický vychlastaný hlas kvůli tomu, že já budu komentovat a on bude hrát, tak jdeme na to! Wow, Meat Boy jsme teda předtím hráli jenom chviličku, takže jenom známe základní ovládání. A pokud uvidíte nějaký faily, tak je to kvůli Radovanovi, ne kvůli mně, protože já tady se snažím jenom mluvit. Jo, 4000 odběrů. To je teda vážně... Tak, vhodíme minci a jdeme do lesa. Ohaha. Jde o to, vážně, mezi, když to vezmeme, tak třeba mezi druhou a třetí tisícovkou odběratelů, tam byla docela dlouhá jakože mezera, chvilku to trvalo zkrátka, ale mezi třema tisícima a čtyřma, to bylo najednou, jste se úplně zbláznili a prostě jste vlítli na můj kanál a bylo to fakt vlastně v podstatě speciál pro 3000 odběrů jsme měli, kolikátého byl vydaný, myslím, že 5. května, protože jsme to natáčeli po čarodkách a teďko je 1. června a už vlastně tohle video vidíte až 2. ale jde o to, že už jsou 4000, to je za necelý měsíc, to je úplně brutální. No ale zpátky teda ke hře, Super Meat Boy. Super Meat Boy. je to teda ohledně toho, jak jste viděli na začátku ten dramatický, romantický, srdceryvný příběh o tom, jak tady ten flák masa se snaží zachránit svoji, jak ona se jmenuje, obvazovou princeznu, ano, Bandage je obvaz, takže je to jeho obvazová láska. Nevím co teda, nevím jako, jestli by... To mi přišlo jako Hitler's Epic Rap Battles of History, pokud znáte na YouTube, ale o to nejde. Tohle je speciální Warp Zone, kde hrajete 8-bitovýho Meat Boye. K tomu nemám co říct, to je prostě stará škola. Hraje se tady na 3 životy a těch levelů, nevím kolik jich tady je, ale zkrátka máte 3 životy a hrajete do té doby, dokud všechny 3 nevyplácáte a... Což se teďko pravděpodobně Radovany podaří, protože tady les to hnedka je už docela dost těžký. O, Super Meat Boy, Super Meat Boy, je to taková klouzavá, velice lubrikovaná zábava, je to vážně... Drž se tam! Ne! Jde o to, Meat Boy se tam tak krásně klouže, v podstatě potřebujete na tuhle hru jenom 4 klávesy. Ne, Warp Zone už nepotřebujeme, ten jsme měli, ale tak dobře, Radovan má rád Warp Zone, tak si dáme Warp Zone ještě jednou. Jde o to tedy, že na tuhle hru potřebujete
co k tomu potřebujete? Potřebujete počítač s takovýma parametrama, asi jako kolik má dnešní průměrná lednička, protože mít boje rozjedete v podstatě na všem. To je ta výborná věc na indie hrách většinou. U těch ne, prostě tady nejde vůbec o grafiku, tady jde čistě o herní požitek, který tu rozhodně máme. A to jsem chtěl říct. 4 klávesy potřebujete. Potřebujete šipku doleva, potřebujete šipku vpravo, potřebujete shift na to, abyste svého Meat Boye rozklouzali po jeho vlastním bůčku. A potom samozřejmě mezerník na tyhle ty úžasné skoky, který tady Radovan předvádí. Meat Boye je pořádný akrobat, na to, že to je flák masa, že to je kostka masa. Tak za sebou nechává tyhle ty fleky, svoje vlastní tělní těkutiny. A tak je zanechává na těchto osobených kolech, pokud na ně slídne. Jde o to, že klouže po tomhle z tom povrchu, jako kdyby to byl nádherný, nalubrikovaný, naleštěný led. A zkrátka si klouže a skáče. A má to takovou... Některý hopsačky jsou takový hodně strnulý, ale Meat Boye, ten si plácá ze strany na stranu. Takové dynamické skoky. Oh, je to nádhera, toto ani teď nehraju, jenom to vidím. Už jenom na to koukat mám takový požitek, že úplně cítím to napětí v podbříšku. Je to paráda. Možná, že kdybych to hrál, tak se na to ani nebudu moc pořádně soustředit, ale tady jo. Oh, super Meat Boye. Vážně, levely ubíhají rychle, tadyhle ty první jsou ještě docela jednoduchý, ale potom nám to tady začne pomalu, ale jistě být drsnější a drsnější a myslím si, že už brzo Radovan bude mít určitý problémy. Tady už máme první rozpadavý plošinky, takže nejdřív musíme prokopat, než můžeme proskočit. Jak se říká, s jednoduchým ovládáním přichází velká výzva. Teda nevím, jestli se to tak říká, ale podle mě to platí, protože u těch starých her, kde vám stačily 4 klávesy, to byly většinou ty nejtěžší, který jste kdy hráli, anebo nehráli, pokud jste mladší generace a neznáte těhle ty pecky. To nebylo špatné, to zatím docela jde. Uvidíme, jak to půjde v dalších levelech. Oh, paráda. Tudíž tohle video bylo natočeno. Původně jsme mysleli, že bychom pro speciál tady jste natočili. Původně. Chtěli jsme nějakou hororovku. Nicméně já jsem si říkal, že na tenhle speciál by mělo být asi něco veselého, něco, co vás prostě. Něco, z čeho bude sršet dobrá nálada. Zkrátka, co vám rozjasní ten nejhorší den, kdy vám umřela rybička, králíček, i pes, i morčata. I Meat Boye, který byl teďko znásilněn ozubeným kolem v rohu. A tak jsme se rozhodli původně... Původně jsme chtěli hrát indie hru There is no time to explain. Jenomže není čas vysvětlovat, proč jsme ji nakonec nehráli. Sehnali jsme Meat Boye. Mimochodem Meat Boye můžete ho vlastně zakoupit na Steamu. Určitě tam bude. Teda nekoukal jsem za kolik je euro, ale určitě to bude nějak tak, nevím. Do 20, do 15 euro, myslím, že po 10 určitě půjde. Nechci typovat, nekoukal jsem, ale říkám, že ho tam seženete. A myslím si, že za ten požitek to rozhodně stojí, takže pokud byste si chtěli užít svoji vlastní klouzavou zábavu s flákem masa. A mě by zajímalo, co to je za maso, to je takový to, jak se vždycky říká, takový ten krvavý steak, protože tady to z něj fakt teče, to není žádnej slaniňák, to je prostě pořádný syrový maso. To bylo nečekané. Jak vždycky vidíte po skončení každého levelu, pokud jste si vedli opravdu dobře, tak dostanete nálepku A+, a tím pádem máte ten level splněný v podstatě na maximum. A pokud ho splníte, tak ještě po něm, to je to, co Radovan přeskakuje, což dělá dobře, je replay, kde vlastně vidíte, jak jste hráli. Pokud jste třeba ten level dělali na několik životů, tak tam jsou všichni Meat Boyové najednou. Všichni skáčou po té mapě. Tady, když to Radovan chvilku nechá, nebo jsme se podělali, tak tady má všechny 3 Meat Boye, jak dělal ty pokusy. To je hodně dobře udělaný, protože kdyby to byl jenom ten replay toho pokusu, který se vám povedl, tak to nebude tak zajímavý, ale tady, když vidíte všechny ty 3 faily, tak je to paráda. OK. To je docela vážně zajímavý. Samozřejmě jde o to, že když máte takhle jednoduchou hru, tak to jediný, o čem se musíte potom starat, je o to, aby byla naprosto dynamická, jednoduchá, aby měla vlastně poutavou grafiku, nebo teda aspoň zpracování, myslím. No a hlavně potom už se vlastně staráte jenom o level design. O to vymyšlet co nejzvracnější, nejuchylnější puzzle. No a ty tady rozhodně máme. To
Co to vypadá zajímavě? No, jo, bude to chtít akorát pořádnou rychlost. Vypadni tam, vyhoď toho králíka, je to pojde. To bude zajímavé. To se bude chtít pořádný skok. Pravděpodobně jsme si odrazem na plošince. No, tak to bylo dobrý. To se otáčelo moc pomalu na můj vkus. Ale snad se to rozjede. Dobře, myslím si, že tohle to je lepší. Oh, to byla dobrá strategie, až na to, že bohužel nemáme třetí patro. Takže už nemůžeš spadnout níž. To bylo těsný. So close. Oh, Super Meat Boy, teda vážně silně bych doporučoval si tadyhle to zahrát, protože toto je naprosto... Tohle to je... Je to jedna z nejdiskutovanějších a nejoblíbenějších indie her, jak jsem říkal poslední doby, a rozhodně oprávněně, protože za prvý se o ní hodně mluvilo ještě před vydáním. Myslím, že hra byla vydaná už v roce 2010, tuším, ta první verze. Do té doby, od té doby přibyly nějaký ty updaty, nějaký nový mapy a tak podobně. Ale Super Meat Boy se pořád prodává, protože zkrátka kvalitu nemůžete zapřít. A proto se kvalitní věci stále prodávají a je jedno, jak vlastně jsou starý. Tady nejde o žádný grafický zpracování, tady jde o čistou zábavu. Tudíž teda pan Bůček se tady bude prohánět. Ohledně toho, kolik má Meat Boy asi tak levelů, to si nejsem úplně jistý. Ale myslím, že jich bude určitě hodně. Vzhledem k tomu, jak jsou to takovýhle rychlíky, bych mělo být opravdu hodně, aby vám hra nějakou dobu zabrala. A... Tak tedy. Ohledně myslím si, že teda tadyhle ta naše superová ukázka Super Meat Boy už se bude pomalu blížit ke konci. Chtěli jsme to jenom krátkej vlastně speciál, ne nic extra dlouhýho, jo. Pokud byste měli zájem o nějaký další videa ze Super Meat Boye, tak bych klidně něco mohl natočit, akorát že u Meat Boye... u Meat Boye je možná trošku problém, že tady je hodně těžká komentařina, protože co tady chcete kromě nadávání a citozlovců tedy vlastně do toho mluvit. Já mám štěstí, že tady mluvím o tom, že máme speciál za 4000 odběrů a... Jinak bych vážně nevěděl, co k tomu, kdybych už vám tu hru, teď když vám tu hru představím, tak příště už bych vážně nevěděl, co mám říkat. Protože vážně, řekněte o tomhle tom něco, tohle to akorát můžete říct, že tahle ta mapa je špatná, tahle ta bude ještě horší a že to je extrémní zábava, což opravdu souhlasím, ale no samozřejmě, anebo tady vedle mě Radovan, ten už se nejméně pětkrát praštil do hlavy. Ne, možná ho trošku uslyšíte, jak tady občas nadává, ale spíš ne. Ale jak jsem tedy říkal, tohle je teda jenom krátká děkovná ukázka. Proto teda bych vám chtěl tady teďko ke konci poděkovat za to, že jsme teda dosáhli téhle hranice 4000 odběrů. Je to vážně úžasný, protože furt se komunita rozrůstá a každým dnem se vás na moje videa dívá více a více. Boss unlocked? Oh. Tak to vypadá, že... Dáme bose a tím završíme náš speciál. Aha. Tak co to bude, až to bude? Co se tady tankuje? Dopoje to kokain. Aha. Tak rozkošný, jak se smrsklo do té svojí malý kostičky. Wow. Aha. Tak tohle to je rozhodně. No tak vážně nevím, co bych k tomuhle tomu řekl. Tohle to je to, co si postavil. To už je zvrácený i na moje poměry. To prostě, tohle to bych asi pravděpodobně nevymyslel. Tohle to ale nebude vůbec jednoduchý. Má to být boss fight, tak konečně aspoň nějakou výzvu předvádíme. Ale jak jsem říkal tedy, vážně, každému z vás, který má odběr a který sleduje moje videa, bych chtěl moc poděkovat za to. Tohle to natáčení tady z těch videí na YouTube v podstatě změnilo tak nějak můj přístup ke hrám, můj každodenní život, protože vlastně videa se snažím nahrávat skoro každý den, občas zkrátka nemůžu, ale o tom se tady nebavíme. Jde o to, že opravdu to nějaký čas chce.
A jsem moc rád, že vy dokážete docenit ten čas a to moje úsilí, který do těchto z těch videí dávám. A vlastně každý komentář, každý palec nahoru mě extrémně těší. Proto teda fakt díky už. Díky. Je to přes 4000. A teď jdeme na 5000, protože vy jste se ptali, možná ještě byly i dotazy, jestli budu dělat speciál za každý 1000 odběrů. A já bych řekl, že do těch 10 000 bych asi mohl dělat speciál za každý 1000. Pokud to bude taková, že vždycky vyberu nějakou zajímavou hru, kterou tady budu buď já sám hrát, nebo radovat. Wow! No tak to bylo epické. No dohá je, ale... Tohle z toho hra se mi sakra líbí. A pokračujeme ve starém dobrém schématu, tak jak jsme to přesně měli. Já myslím, že se tyhle části jsou tak extrémně dojemný, že... Co na to podívejte? Tohle to... Nejenom ta samotná hra, ale už jenom tady ta příležitost, že... Máme... To jsou mrtvý veverky. Mrtvý veverky. Kvůli tomu, že vypadá ten les. Podívejte se na to, to snad není pravda, tohle to. Já jsem tak dojmutý tu samotnou hru a už jenom tím, že ve mě věříte. A wow! OK, tak to bylo nečekalý. Už jenom vlastně tím, že vlastně sledujete moje videa, už jsou vás přes 4000. Nemám k tomu co říct. Jsem extrémně potěšen a nikdy jsem nečekal, že to půjde takhle rychle a že se dostanu až na tadyhle tu část. Tak, to je druhá část, tu už si teda, tu už nevidíte. Díky moc za sledování tadyhle z toho speciálu, doufám, že se vám líbil a to je tedy ode mě všechno. Díky moc a Grelus a Radovan se loučí.